na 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 zdar lidi, zdar za zdar. A jedeme dál. Jedeme dál. Jo, ale taky hlas nemám jak tělo. Hello to tělo. Ale bys ho takhle. Hello to domek. No jasně, mu každém svůj originál. Oh yeah, to drawback. Počkej, proč jedu zpátky? Ne, protože jsem spadnul a jsem se otočil špatně. Budu si to muset nějak značit, mám točko, mám točkos. To je naše? No to je nový. Jo, ty co stavíš. Tak, tak. Takže. Nemusel jsem ani čekat, že budu zabíjat ty creepery, protože jsem letěl 7000 bloků zpátky zase, protože jsme chtěli najít, ale nenašli se. Já jsem nenašel jakoby ty, já nevím jak se to volají, ty azuritové bloky, nebo co? Koberčeky, myslíš? Možný je všechno, ale... A teďka sbírám... Sbírám ty kremeny. A budu muset brát i ty červené, protože Zuzka využila všechno na svůj domeček. No však, ale tak je to pravda. Chci říct, že není pravda, že co je pravda, že je pravda? Jak to? Aha. Doufám, že má dneska ochrany nefritové brnění. Že najdu hodně nefritu, protože potřebujeme i Matyáškovi udělat oblek. Jo, a donesli jsme velbolda, roznožili jsme. To kolik jich potřebujeme? A řek tady. Ale to je ne, jako jenom tak hezký, ne. Tak jo. A řekli, že ty zvířata ještě budeme nosit? Já si myslím... Po 21, do 21, že to bude hodně zajímavý. Už jen z toho důvodu... Co na co, 21, nebo na co? Sem. A zítra by se mohli lidi, kdybyste chtěli, buď Son of Forest, jsem koukal, že už je velké vydání, a je to asi poslední určitě, koukal jsem tam hodně novinek, takže jako zajímavý, ale se to nezakopali. A nebo bych můžeme ještě dohrát v finále, co jsem nestihl natočit ani dohrát celkově, mal jsem málo elixíru na život lektvaru. Bradavice Harryho Pottera. Taky zajímavý hodně si myslím. Mám tam ještě hodně misí, co jsem nedokončil, takže...
asi tak. Myslím, že to bude hodně zajímavý, protože... Protože ta hra je hodně zajímavá, fakt. Jako tam letíš a je tam nádech toho, těch kouzel a tohle. To mám rád, jako fascinace té hry a tyhle věci. Celkově je to super. Ale pigliny jsou tady, já se z nich posedu. A ještě jsem v životě neviděl tancovat, jako, a to už hraju Minecraft, ty vole, to je docela dlouho. Tohle tady se mi dole nechce moc nějak. To naháním a tady to máš pod nosem právě. To člověk hraje. Tak. Tak, no, pojď ke mně. To je on čo. Tak. Sejumak. Jsem viděl dneska, jak streamuje ten. Jak se volá? Bože. Agrelus. Takže hrájí nějakou novou hru. Je tam samuraje, docela to vypadá zajímavě. Časem. Doufám, že se to zase rozběhne, protože takový... Jak to říct? Prostě, že všechno stojí, nejsou nové hry, nic, prostě všechno je mrtvý strašně. Bůh ví, proč se to všechno děje. Hop. Ale čím dál tím víc, když koukám na ty videa z Minecraftu 1.21, co má přijet, tak tam vidím, nevím proč, ale já si to vysvětlím prostě tak lidi, že bude tam i nové brnění. Prostě tam vidím nové brnění na těch videích, prostě a mě to nedá. Takže to nefiltruje, jako není špatný, ale aspoň nebo fialový, nebo jakový, makový. Ale jen to celkově, už prostě potřebuješ něco novšího, že jo? Oni nám přinášají ty moby a nic víc, jako. Přišel to, jak se volá, ten strážce ty brány, což má 500 HP nebo kolik, pane bože, jak to říkali, a ty si řekneš, hej, hele, ale já mám tady, nevím kolik to je normální. Ten má, ale to je šílený. V tom jasně, no, zase se změní hra prostě, že... že jako prostě budeš jakoby lepší v tom. No ale teďka si dej jakoby do hlavy. Buď to brně bude univerzální jako to nefritový, anebo bude ještě lepší, protože někde říkali, nebo říkali, bylo daný, že budu sedat na ten pancíř, anebo na, jak chceš si to nazvi prostě, sakra, ale jsem tam spadnul, křídla, takže si představu, že jsi měl full armor plus křídla, tak jako wow. Protože ne vždycky, není to také lehký už ani ten Minecraft pomalu. Neříkám, že je těžký nebo něco, jo? Ne, že jako mě chytíte za slovo. A tady jsme skončili, výborně.
Takže už jsem konečně na konci. Taky už mi došly to točky. Takže to bude tak jako hodně zajímavá. Dneska máme co bouchat jako lidičky. No 64 a 33. Našel jsem nějakých 8 diamantů, ale jsme na 14. A našel jsem hodně kostí. Pak jsem našel, nevím, tam to je prostě. Nebo tam to je. Že jak to myslím. Koukneme se doprava, doleva, nic tam není, jdeme dál. Klasika. Aha, kamarád tam je. My friends. Oh my god. Come on, come on. Daddy. Here. Oh. Brother. Kde máš brachu? Brachu. OK, no, za ty dva dynamity si stál. Takže tebe hodím sem. Ta zvučka prostě je taky jako brutál. Tak. My pokračujeme vpřed. Jedeme vpřed. Zdar kamarádi. Tak to se mi líbí. Taky jsem si chtěl to. Sekeru. Tam mám ještě se mi zdá, kterou potřebuji upgradeovat, kluci. Lopatu už mám. Lopatu mám, sekeru nemám právě, že? Sekeru nemám. Že potřebuji sekeru. Sekires a víc asi nic. Tady to se oplatilo úplně. Nice. Ruska je zatím doma a dělá, pak to vidíte, bydlení pro naše velbloudy. Já jsem nazval svého velblouda Lipo, nebo jak. Jsem neviděl jméno vůbec, ty krávo, já jsem prostě si říkal si, jak mám pomenovat toho Šulina. A ty si dal jaké jméno? Hagrid. Chudák ten hrub motrový. Hagrid. Jo, musím pozbírat kocky do dnes domů. Tak, pojďte ke mně kluci. Pojďte, já vás potřebuju. Proč kopat, když tady to pobouchám a mám vás. Tak. Zatím dobrá spolupráce, líbí se mi hodně. Tak. Plesk. Lava. Lovo. Takže tady nevidím nic. Takže klasika. Doleva. Doprava. Hop. Kráva. Vždycky se leknu z toho. Černovic. No a zase asi nějaké nové bloky. Si myslím, že budou taky. Když přijde ten upgrush. A oh, jsem říkal. Vláška.
Nikdy není sám. Jsem zvedal na to brnění, doufám, že mám pravdu. A nekecám jenom tak. Protože bych se zklamal. A co ještě víc nesnáším je prostě písek nebo šterk. Je to falošný, jak to padá a vás tam zadrčí. Čele toho tady je, ale OK, zase. Vždycky něco zlý, koukej to dobrý. Tak. Jdeme dál. Ale, nemusíš ani hledat, takže to tady. Čakám, ooooooo. Pane sousede. Já jsem to tady chtěl odpalovat, ale i tak budu muset. To hodím sem. Nahoru, 64. Co musí vždycky udělat nějaký menší pořádek. Jsem tady našel, jestli mám bouchat dál do strany. Tak. Mohl bych to zkusit. Ty krávo. Vždycky ten druhý bouchne tak pozdě. Takže tady kocečka, tady. Zkoušu trošku vedle. A písek, ale nemusíme. Budiště. Tady dávej. A tak jsem říkal aspoň něco. I něco málo vždycky. A tak jsou dva. Tak, hezky. A třetí, koukej se sem. Na devíce. Takže asi o kocečku níž, že bych sem šel. Člověče. Tak. Asi jednu kocečku níž. To vidím. Vidím to na to. Tak. To je on čo. Pojď, pojď, kamaráde, nestýd se. Tak, toho tady je, ale materiál zadarmo. Matruš. Jsem skočil dolů, takže nahoru. Si jenom představit prostě, jaké to je dlouhá. Terka, nebo prostě co všechno se musí zařídit tomu, aby se ten člověk například dostal. Jsem koukal na, já nevím, jeden mega odběr nebo takhle, to je jako šílený, ne? Asi ty lidi sledují fakt toho člověka, až je tolik lidí jakoby. Já jsem rád za to, že kdo sleduje nás, že my se jako snažíme vždycky jako něco, jako, i když to je maličkost, že jo. Protože tady máš nějakých plásů odvětí, že zabít draka, jít do pekla, prostě udělat si, já nevím, armor nový, lepší, že jo, pak prostě jít do endu, hledat křídla, ale to je všechno takový potom už, no a co dál, proto oni si myslím, že vymýšlejí novou dimenzi s tím strážcem.
je to tak reálnější. Tak uvidíme. Je tady někdo? Nikdo? Fakt nikdo. Byla škoda. Stane se, prostě nemůžeš vždycky se trefit. Tady dolů taky skočíme. Ale nugetík. Odpalili nějakou tu lávost. Tady taky nic. To je zajímavý. Tak nebudeme tady strašit, tak co? Takže to zkusíme o kocku níž lidičky, schválně, přijde, že jako nejsme úplně dolů. Já jsem vám to říkal, že je to tak trochu níž. Což je nejlepší na tom, že i když by vám spadnul to, ten éter, tak se nezničí. Jako já si myslím, že tohle udělal jako fakt super. Že odolný proti lávě. I když spadnete do lávy, tak vás to zachrání. Tak teďka pojďme do stran. Tak to máme kamaráda. Už je tady to, oterorizuje můj syn. Se mu to líbí. Ej, dobrý, nemusíš strkat mi do ruky.
to je krásně vidět tady. Tak zaskočím. On se spadnul. Tady to odpalíme trochu víc. Zlato všude. Tak a tady to je zase klasika. Rozdělíme to. Úkoly. Se co tady bouchne. Tak, druhé ještě nebouchlo. Tam je kamarád, co vidím. Co smeš? Wow, kamarád je tady. Co jsi dělala? Jsi někdo narazila. No, prostě ale vyměním to za novej, starý odhodím. Ano, tak odhodím. Takže posunu to sem. Počkej, takhle. Tak se není nic. Já si myslím, že už bychom si zasloužili nějaké nové nářadí nebo něco lepšího nebo něco. Prostě něco už jiného. Tak tady úplně nic. Pokračujeme dál v cestě. Uvidíte, že lepší je po, jen po dva jakoby. Tam je. Ještě, že jsem se koupil dolů. Šlo. Chtěl odbočit nebo rovně. Ne, to ještě uvidíme. Co? Tak, jako, proč ne jako? Dynamitu máme, ne? Můžu to neskusit. Zatím jsem. Dobrý den. Co děláš tam? Bomby. Jak to si jedeš?
Tak teď by jsem si naběhl strašně. Protože nikdy není sám. Teď asi jo. No a tak jedna kostka na zikně, vždycky jsou ve dvou, nebo prostě ji nevidíme tu kostku. Zase klasika, není vám nic, to nedalo. Ježiš. Nic, sakra, to je škoda, čekal jsem něco lepšího. Já to vypínám, už mám vypítal, jsem nabitáš, co nějak říš, jak řekl. A to vypítám, že jo.
začíná.
Tak nakonec se uličky se nám vyplatí takhle. Aha, zase paráda, mně se to líbí. Tak. To je ono. Poskočíme. Zrušíme, koukneme na druhou stranu. Jemně. Tak. Tomu říkám fakt podarený výbuch. Takže... Jo. Chvilička. Tak. Ty vole, ještě mi to spadne dolů. Tak. Tohle. Tohle. Tak. Hop, hop, hop.
Tak a vracím se domů a to dám vypálit prostě. A zase zítra vám něco ukážu novýho. Já jsem rád, že jste byli tady jakoby se mnou v tom pekle. Že je to takový no. Nic extra, ale prostě aspoň bouchá tady člověk. Je to zajímavší. A už se to jako docela prodloužujete. Tady ta baňa, nebo jak to nazvat, prostě důl. Důl, kde kopeme zlato, všechno, co nám přijde do ruky. A teď jedeme. Ale domů. Tak. Takže to už je nějaká štrcha docela. Kolem pár tým koskám. Kde jsem měl takové mašiny, jak mají v tom Mineru Plus. Tam to celé vydolují prostě úplně všechno, to je strašný. Já bych na jeho místě na tom gamerovom místě bych nedovolil ty mašiny ručně ať kopou, protože aspoň by se víc snažili a takhle jak mají mašiny, nastavání ať mají jo, ať tam podvádějí, to je jedno, ale na tom, to je to tam prej nekonečný jo, Minecraft, ale potom aby si šel, já nevím, 10 hodin prostě jenom s tou mašinkou, aby ti to tam vybouchal diamanty, někdo tam má 1000, někdo za 15 minut má 1000 diamantů. Je docela šílený. Já bych měl 1000 diamantů, tak jsem musel prostě fakt jako chodit ze Zuzkou, jsme šli prostě do hory a prostě jsme hledali. Šli jsme na dolů až na 11 nebo 13. Vedle sebe jsme kopali. Asi nejvíc jsme měli, já nevím, kolik, 8 nebo 10 staků těchto diamantů, po 64 úplně full v kostkách, takže docela dobrý no. Neteric jsme měli všechno. To je to jako trošku jako stěžili, že musíš mít jít do pekla a najít prostě tu. Jak se to volá? No, prostě tu formičku na to. A mají to len ty prasata, že jo? Takže je to zajímavší. Je to jako udělají, že to není až tak lehký, že jo? V tom je takový super. Takže je takový dobrodružnější. No ale teď si dáš otázku. Buď budeš hledat křídla, alebo půjdeš tohle. Kajíva. Nějakou tu věc, co uprednostňuje. No a teď jak jsem přišel na to, jsem myslel, že musíš hledat jakoby toho víc, že jo? No a nakonec, že ne. Takže stačí to roznožovat s diamantami. Takže. Taky děkuju pěkně. Ulehčený. Ale jsme tady. Hej jo. Opravený krompáč. Pekelný brány jsou otevřený. To už je půlnoc, ale lidi. To už musíte být to. Drogy všichni cykla naso. I když to, že je sobota. Vy jste měli být tady full všichni. A říct, hele, jasný. To nás baví, nebaví nějak se vyjádřit. Je to dobrož. Nebo něco. Tohle tady je to cikicaky. Těchto jsem taky nachytal, nevím jak se volají. Měl jsem jich asi 6. Já jsem vedle portalu hned lavové jazírko,
ze skla akvárko. No a chodili si tam. Oni nepotřebují ani jíst. Ty lávoví mužici, nebo jak je nazvat prostě. Tady je koní. Dnes. Tady jsou zapalovače. Safra. Co tady hledají? To je divný. Také monumentální budovy tady rostou. To je pro zvěře. Bych jim udělal prostě, nevím, pár klacků a zdár. Webloudes. Ani se není napsáno. Uši plesk. Postel. Jo, byste si nemysleli, že to len tak, jako... Tak Zuzka hraje na telefoně, jo? Zkuste si to, a pak jsem zvedal, kdo z vás jako si řekne, jo? Lehký nebo něco. Vůbec. Jste jenom zkusil, jak mám velký palce. Tak, nešlo nic. Je jako brutál. Tak co, kolik toho budeme mít? What's up? O, co tohle? 18, 36. Tak, ty malé špričky, pričky. Uvidíme. Ale tohle naháču sem. Tak, smys. Tohle sem. Na senzory se to hodí hodně. Takže člověče, člověk nikdy neví, hele. Tohle nabouchám sem. Předtím to bylo plný, to je lehké získat, jak to tam boucháš pekle. Zapolovač hodím k zapolovačům křesadlo. Tak. Tohle ještě tak dlouho, ježiši, 16, já mám jeden. Tak. Nebylo 42. No, to bude zase pěkný počet. Lidi, doufám, že mě podporíte nějak jako. Že prostě někdo řekne, ale pojďme to hodně podporit, jdeme mu víc odběru nebo něco. Ale teď koukám na Grossa, on hledá ten Elder Rings. Takže. A má tam 3,7 tisíc lidí. Vypadá to zajímavě. Tak kolik ti už to napálilo, vypálilo? Ještě 10 kousků. To bude za chvíli.
No to hraje vždycky na Playku nebo na něčem, Xboxu se mi zdá. To je on čo. A nevím, jako graficky nevypadá špatně ta hra. Je to tam, lidičky, je to tam. Ave Maria. 4 pre Šimonka. A 2 zůstali. V tajomnej komnate. Tak. Môže, že som 2, ale 2, ja se chám 4. Ale ne. Ale jsem rád, že jste mě sledovali a přijďte i příště a sledujte hlavně. Čau.